Takže čau, já vás tu vítám u dalšího partu Mafie 1, dnes už 4. díl a začínáme 3. misi, je to, no nezačínáme, začali jsme už jí předtím, ale je to Molotov Party a jdeme tam, kde jsme jenom skončili, je to Morilův. Tato mise docela jednoduchá, ale já vůbec nevím, jestli ji zvládnu. Chvíli. Super, takže 17, 27, 30, jo. Tak jsme tady. Nechoď tam předem. Najdi si nějakou jinou cestu. Toho hlídače sejmej potichu, ať nevzbudíš pozornost. Bouráky rozmaď pálkou a ohňostroj si necháš nakonec na ten nejlepší. Dobře, Paulí, dobře. Budu se snažit. Tady je takových pár triků, jak to misi udělat, ale vezmeme úplně ten jednodušší, ho takhle jednoduše přetáhneme. Kolik jich mám, 2 nebo 1? Tím takhle tamhle. Ty vole, to je strašný. Že tohle nemá ještě žádný poškození. Joha. Takže tady budeme klikat jak debilové, dokud to nerozmlátíme. A poškození je dostatečné a tady to. A to ještě rozmlátíme trošku. A nevím, jestli znáte ten trik, ale já ho znám, takže ano, znáte tento trik. Otevřete bránu, vezmete si Falconer a úplně v pohodě si odjedete. Ano, vidíte, je to úplně jednoduché. Paulí už si vlastně vezme jenom auto a pojede za váma. A pak ho uvidíte, jak už je tam. Takže je tady zapnu omezovač a za chvíli jsme psali jeho hovoru. Takže je to docela efektní, rychlé a snadné. Jo, já nezatočil. Doufám, že ten Paulí přijede. Co to jenom mě řváš? Doufám, že ten Paulí za mnou tedy přijede, ale já myslím, že už za mnou někde jede. Ej, jdu k Saliermu. A kde jsi nechal Paulího? Nebo sakra, zapomněl jsem tam Paulího, musím se pro něj vrátit. Jo, jasně, to by bylo úplně nejlepší. Hodíme se drifta. Tak. A co teď vlastně? A co vám tak řeknu? No.
řekneme, až bude nějaká mise, jak se asi bude mluvit líp, no, dobře. Takže si tady počkáme, co se nám otevře za misi. Samozřejmě jsem to zapomněl. To je, jak jsem tuhle hru dlouho nehrál. Tak si potřebuji nějak osvěžit paměť, co nás teď čeká za misi, ale asi tuším, co to bude. Ale já tu misi nesnáším. Já tu misi nesnáším a doufám, že to není ona, že to je až 5. třeba. 6. je Sára, že? Nebo 7. To by byla možná pohoda, Sára, ale... No, efektivně tady zaparkujeme. Tak to tady necháme. Jo, a Paulí tady není, ale měl tady být. Jo, super. Udělal jsem to. Sice Paulí tady na mě měl čekat, ale pohoda. Teda aspoň minul tady na mě čekal, ale cutscenka, takže tady počkám. Tak jsme tady, pane. Výborně, posaďte se, šlo všechno hladce. Jasně, pane, to je machr. Nestačili říct ani B a byli bez bouráků. A než se z toho vzpamatovali, byli jsme v tahu. Morilo teď asi nemá moc radost. Opravdu? To mě těší. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Je mi ctí, pane. Prošel si křestem a my všichni máme nového přítele. Rád si ho vezmu do party, pane. Je vidět, že fakt nemá strach a pálí mu to. Je to tvrdý chlap. Výborně. Jsem rád, že jsem se v tobě nesklaval, Tome. Teď si na tebe připijeme. Děkuju. Takový sráčky. Jo, běžná rutina, to ještě jde. Dneska je potřeba zajet na pár míst, vybrat poplatky za ochranu ve 2 restauracích a motelu za městem. Bill z motelu se minule s platbou opozdil, protože měl nějaký problémy. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Možná si slyšel něco o tom, jak zločinci odírají obchodníky pod různými hrozbami. To rozhodně není náš případ. Lidi, kteří nám platí za svoje peníze, dostávají služby, které jim policie rozhodně nemůže poskytnout. Minulý měsíc třeba tady Sam a Pauli vyřešili vcelku závažný případ násilí v jedné rozkošné restauraci. Já myslím, že ke spokojenosti majitele se tam už nikdy nic nebezpečného nestane. Ty budeš ale stejně jenom řídit. Vybírat bude Pauli a Sam. Je to jen běžná rutina. Řekni Ralfovi, ať ti dá nějaké auto a můžete jet. Ano, pane. No a my se spolu napijeme. Co říkáš, Franku? Já dostanu auta a ohně čuráku. Pardon, omlouvám se. Čau, Luigi. Bouchačky, co? Vincenzovi? Ralfovi rovnou, co? Nazdar, Ralfe. Jedeme s klukama na akci a potřeboval bych nějaký fáro. Dal jsem dokupy to, co si posledně přivez. Je to dobrá mašinka, Tome. Má skoro 60 koní a jede slušnej 100. Má 4stupňovou převodovku a posilovač brzd, prostě paráda. Taky jsem koukal, jak by se dal co nejlíp otočit. S tímhle jsem taxikařil, do toho se umím dostat, Ralfe. Dobře, pak tady mám ještě jeden kousek. Má nějakých 40 koní a jede skoro 100. To je něco. Má nějakých 40 koní a jede skoro 100. Co bych tě zmlátil? Tady kouříš. Není to žádný zázrak, ale na dobrý pojíždění to stačí. Do něj se dostaneš snadno. Stačí si vzít tady tu věcičku a tadyhle strčit, chvilku tam s tím šťourat a jak to cvakne, máš vyhráno.
Je to úplně jednoduchý. Dík, Ralfe, to se bude hodit. Co to? A to je zrcátko. Otočit. Zašťourat. Tak co, nemám si vzít nějaké zbraně? Jo, máme jít k Vincovi, jo. Ahoj, Vincenzo. Potřeboval bych nějakou bouchačku. Zdravím tě, Tome. Teď už mi dej ten Thompson. Chtěl by ti tahle? Ne, nestačilo, stačil by mi jenom Thompson a polovačka. Jasně, dneska ji stejně nepoužiju. To jo, ty to... Už já tě zabiju, Vinci, tyjo. Tak co, kdo se narve dopředu? Podle mě to bude sám. Paul je rychlejší. Sám to tam musel típnout. Sám to obíhá zkušeně, jde dozadu, samozřejmě, jak jinak. Sám je hodný na Paulího. Jak jsem říkal, tohle čtvrtý díl Mafie 1. A my se blížíme pomalu, ale jistě ke konci tohoto videa. OK, nejdřív pojedeme do jedné restaurace na Central Islandu. Počkej, já to vezmu tady tudy, to je nejkratší. Já myslím, že tady ty výpalný takhle vybereme a budeme končit toto video. Máme nějakých 13 minut. A bohužel máme ještě 15 minutový limit. Takže prostě... Hej, ty jsi porazil! Viděli jste to? Ten fail? On přejel bábu. Tak nic. Tak já stejně myslím, že to tady jenom ty úplně švihnám. Teď ten most se samozřejmě začne zvedat, až my potom přejedeme. Jo. A to není někde save, že jo? To je debilní. Ani zase sem pak dojedu. Není problém, ale... To je high. Zastav! Tady, to jo. Dělej. Co to je? Ať ty úplně zaparkuju. Přímo před vchodem. A... Tak jo. Takže já se to s vámi loučím, dávejte odběry, lajky, komenty, my se uvidíme u 5. partu. Zatím čus.